zdravím, já jsem Jean-Luc a rád bych vás pozval 17. května do Bobby centra do Brna na akci Citadela, kde jako hlavní headliner vystoupí Paul van Dijk, společně se mnou taky Kylent Albert, Michal Burian, Mackey Martin nebo Mata Maři, takže 17. května v Brně se určitě uvidíme, tak doražte. Ahoj!